Dobrý den, jmenuji se Michal Juriník, pracuji na staroměstském náměstí v Black Angel Baru a pro dnešní večer jsem si pro vás připravil světoznámý drink Bellini, který vznikl v 40. letech v Benátkách v Harris Baru, který otvíral světoznámý barman Giuseppe Cipriani. Tak pro drink Bellini je základná zložka, co se týče, tak máme čerstvý broskve, který si dají udělat i doma. Vlastně nasekáte si broskve, naporcují se do mixéru a vznikne vám takový broskový pyré. V našem případě, co se týče doma, se dají použít čerstvé jahody nebo maliny. Druhou zložkou nášho koktejlu a poslední máme italský prosecco. A nyní se můžeme připravit na přípravu drinku. Sklenička na šampaň nebo na prosecco, v našem případě má každý doma, určitě. Prosecco, broskový pyré. V originální recepturu máme 5 cl broskového pyré. Jak jsme vyprávili, můžeme použít i čerstvé jahody nebo maliny. A dolejeme 10 cl nebo 1 deci proseka. Nakonec bych použil pomerančovou kůru, která ovocný prosecco pozbudí chuť a vůni drinku. A drink Bellini od Giuseppe Cipriani máme hotový. Prosím, na zdraví.